Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady mám zase takový trošku technicky zaměřený video a týká se rozšíření místa v počítači. Toto je externí harddisk, který jsem koupil asi před rokem a půl plus minus. Stál myslím kolem 1700 korun a je to 2TB harddisk. To je celkem fajnová cena za takový harddisk. Díval jsem se na i interní harddisky, ale v té době jsem neměl místo v počítači, takže jsem potřeboval externí harddisk. A tenhle harddisk i tak vyšel zhruba o nějakých 800 korun levněji, než kdybych kupoval jenom samostatný interní harddisk. Tohle je v podstatě 3,5 palcový harddisk, který je v takové krabičce, je tam nějaká deska, PCB deska vlastně s nějakýma chipsetama, aby to fungovalo jako samostatný zařízení, člověk nepotřeboval počítač. Takže tohle stačí připojit přes USB 3.0 do počítače a v podstatě to bude fungovat. Samozřejmě musíte to ještě napájet do zásuvky nebo za zásuvky šťavit to nějak prostě elektřinou. Ale vesměs tohle je prostě samostatný zařízení, který prostě funguje takhle samo o sobě. Nicméně teď jsem v jiné situaci, bo teďka budu stavět nový počítač. Ten počítač, který teď budu stavět, bude mít místo pouze na 2 3,5 palcový harddisky, takže tady tyhle ty harddisky. Já teďka mám 2 3,5 palcový harddisky, ale jeden z nich je starý, je to 300 GB harddisk, který už v podstatě dosluhuje a rád bych ho vyměnil. Tím pádem jsem si říkal, tak dobře, místo něj dám nějaký jiný harddisk. Ideálně kolem 2TB, což je v podstatě tady ten. Říkám, tak moment, tak přece mám tady tenhle harddisk, tak nebudu přece kupovat nový harddisk, když jeden 2TB harddisk mám. Jenomže problém je v tom, že tohle je externí harddisk, že se to připojuje vlastně přes tady tohle zařízení, nebo přes ten konektor USB 3.0 a já v podstatě tohle chci mít uvnitř počítače a ne to připojovat přes USBčko do počítače. Tím pádem jsem si říkal, tak dobře, v tomhle je harddisk, tím pádem tohle z toho vybraku, harddisk vytáhnu a dám ho do počítače. Úplně jednoduchá věc. Což je v podstatě i účel tohohle videa. Chtěl bych vám ukázat, jak se to dá udělat s tímhle konkrétním zařízením, což je Seagate Desktop Expansion. Přesný model vám můžu sdělit třeba dole v popisku videa, nicméně tohle už se vesměs neprodává, místo toho se teď prodává náhradní jiný, novější, kdyby aktualizovaná verze tady tohohle zařízení, ale vesměs je to téměř stejný pro všechny externí harddisky, takže i když budete mít nějaký jiný, vesměs to bude stejný, akorát budete mít jinou skříňku, jinak se to bude rozebírat, ale vesměs ten hlavní smysl toho je stejný. Chtěl bych upozornit na jednu věc. V momentě, kdy já tohle rozdělám a začnu se v tom hrabat, ztratím záruku na tenhle harddisk. To je věc, na kterou bych vás chtěl upozornit, protože může to být celkem důležitý. V případě, že máte nový zařízení, pořádně si to otestujte, ať máte jistotu, že tohle zařízení nebo to zařízení, které máte, je plně funkční a je bezproblémový. A potom se třeba můžete vrhnout na tohle. Já tohle zařízení, jak říkám, mám asi rok a půl, jede bez problémů, všechny oddíly harddisku jsou naprosto v pořádku, ten harddisk nemá jeden jediný problém. Tím pádem já vím, že když to rozloupnu, tak dobře, ztratím záruku, která je myslím ještě rok a půl, protože tam byly 3 roky záruka na tenhle harddisk, ztratím na to záruku, ale vím, že ten harddisk je v pořádku, že všechny oddíly toho harddisku jsou v pořádku a tím pádem tak nějak počítám s tím, že tenhle harddisk bude fungovat ještě tak zhruba 5 až 6 let a pak plus minus začne odcházet. Takže já s tím nemám problém. No každopádně, teď už se vrhneme na samotné rozdělání. Zrovna u tohohle modelu budete potřebovat něco na v podstatě páčení. A proces je takovej, že začneme třeba tady vepředu a je potřeba tady ten přední panel vypáčit jak kdyby od boku. Jo, je to tam tak celkem dost dobře přichycený. A je potřeba tam prostě něco strčit a zapáčit. Jo, bude to křupat, bude to dělat divný zvuky, což je normální, to je v pořádku. Pokud máte třeba, nevím, podobný harddisk nebo nějaký, já nevím, třeba od jiné firmy, prostě trošku jinou krabičku, tak samozřejmě ten proces je trošičku jinačí než u tady tohohle harddisku, protože přece jenom každý se rozdělává trošku jinak, ale plus minus je to podobný, jo. Pokud nevíte třeba, jak to rozdělat a budete to chtít udělat, podívejte se na YouTube, tam je spoustu návodů, jak se tady takové věci rozdělávají, určitě tam spoustu lidí, co to dělalo, spoustu lidí udělalo nějaký návod, jak na to. V podstatě není to nic těžkého, myslím si, že většina průměrně zdatných lidí, kteří si dokážou vyměnit harddisk v počítači, tak dokážou v podstatě vyměnit i tenhle harddisk. Takže už to máme plus minus vypáčený, a už to pěkně křupe, už to pěkně vypadává z toho. Bylo by ideálnější, kdybych měl asi na to možná nůž. Tak plus minus, předek už máme, teď v podstatě budu muset udělat ještě boky. Tak, jeden bok, ještě druhý bok, už by to mohlo být. A teď uděláme vrch, to je v podstatě úplně ten stejný proces, kdy v podstatě to tam urazím a začnu páčit. A už slyšíte, jak to pěkně lupe,
to pěkně odpojuje. To je dobře, to potřebujeme, aby to takhle dělalo. Tak, tak, už máme jednu stranu. Teď máme druhou stranu. Ono to drží na obou dvou. Tak. Tak už to samo vyskakuje pomalu. Protože já jsem si říkal, že když mám 2 TB harddisk, tak přece nebudu kupovat novej jenom proto, abych ho prostě mohl dát dovnitř do počítače. Mně to místo stačí, já mám celkem dost ještě záložních harddisků, na který ukládám věci, takže na zálohu mám samostatně ještě harddisky externí, ale v podstatě dovnitř do počítače, hlavně na hry, protože největší problém mám s tím, že nemám kam dávat hry, tak tenhle harddisk si myslím, že mi postačí víc než dost. Tak ještě uděláme tady poslední lupance, tady tohle z tu stranu. Tak. Už to leze. Tak, hotovka. Tak vidíte, vrchní panel je oddělaný úplně na pohodu, nic se tady nepolámalo, což je super, jo, vidíte, že všechny ty pacičky jsou v pořádku, takže normálně to pak budu moct vzít, dám to na to a prostě to na to narazím a budu to moct použít znovu. No a tady už máme v podstatě to, co jsme potřebovali, ten poklad, který jsme hledali. Já zkusím ještě oddělat to celé z toho. Protože tohle to nepotřebujeme, jo, tohle to je spodní kryt, můžeme dát taky bokem. No a tohle to už je ta samotná sranda, která je vlastně uvnitř toho balení. Jo, vidíte, to klasická barakuda, ale taky dobrý for. Jo, tohle to je prostě jeden z nejvíc prodávaných vlastně harddisků od Seagateu. Jo, prostě barakuda, to je jeden z jejich nejvíc prodávaných modelů. No a prostě 2 TB verze toho harddisku, takže někdy bych koupil normálně klasický 3,5-palcový harddisk. Tady jsou takový gumový nožičky, ty se oddělají, to vlastně slouží, aby to neutralizovalo vibrace vlastně v tom harddisku. Tak já si vyměním ještě hlavu na šroubováku, protože mám tady rovnou, potřebujeme Philipse, takže teď vyměníme. Tak jednoduše vyšroubem. Jsou tady moc pěkný šroubky, se mi fakt líbijou, takový krásný stříbrný šroubečky. Tak, odšroubujeme. Jsou tady 4 šrouby, to v podstatě úplně stejný ukotvení, jak máte třeba v počítačové skříni, jo, takže nemusíte prostě řešit nějaký složitosti. Tak, tohle to taky odšroubujeme. Tak, na druhé straně. Ten plech je teda celkem ostrý, takže opatrně, pokud máte třeba tenhle stejný model nebo podobný. Většinou totiž výrobce počítá s tím, že běžný uživatel to nebude rozdělávat. Jož už ten drží ten šroub. Nějak se mu nechce. Tak už jde. Jo, většinou výrobci počítají s tím, že běžný uživatel to nebude rozdělávat, tím pádem samozřejmě to není tak nějak přizpůsobený k tomu, aby s tím člověk manipuloval. Jo? Takže ten plech je prostě takový, jaký je. Je ostrý poměrně dost. Takže opatrně, ať si člověk nerozřeže ruce o to. Ty držijou. Tak, máme 4 šrouby odšroubovaný. No a teď úplně jednoduchá věc, stačí vysunout tady ten harddisk. Jo, když se na to podíváte, tak to je takhle vlastně vysunout jednoduše. Jupi, a máme 3,5-palcovej 2 TB harddisk, který půjde do počítače. Super věcička. No každopádně, tuhle tu skříňku můžete teďka využít, protože tady vlastně vidíte, že je napojení na klasický 3,5-palcovej, ten moderní vlastně už ty konektory, tohle to jsou už SATA konektory a ne PATA konektory, což je vlastně předchozí generace. Takže kdybyste to chtěli použít, jo, je tady prostě nějaká PCB deska, která vlastně to zprostředkovává ty informace a prostě nějakým způsobem to dokáže zpracovat ten harddisk. Takže já vezmu v podstatě ten starý harddisk, ten 300 GB, dám ho dovnitř úplně stejným způsobem, jo, prostě člověk vezme tady tak harddisk, jo, takhle to vložíte a vlastně napojíte to na to, tam je takový pěkný klik, kdy se to v podstatě do toho zapojí. Jo, a úplně stejným způsobem to udělám vlastně až na to, že to udělám samozřejmě naopak, tím pádem tam ten harddisk dám, našroubuju ty boční vlastně šroubky a zase to schovám zpátky do toho a budu mít prostě externí harddisk, který je pouze 300 GB. Takže ho můžu třeba ukládat, já nevím, používat na zálohování nějakých věcí, třeba jako prostě takovou, já nevím, další zálohu, zálohu zálohy řekněme, protože já už mám vlastně harddisky na zálohování, takže to by byla opravdu jenom záloha zálohy, což není špatný dělat, není to špatný dělat, a ten harddisk bych třeba odpojil a nechal ho někde sedět ve skříni, protože třeba nemusím mít zbytečně zapojený všechny zařízení. Třeba nevím, kdy mi to zkratovalo doma, tak mám aspoň jeden harddisk, který by to třeba přežil. No, každopádně to je v podstatě všechno, protože ten proces je fakt poměrně jednoduchý. A v podstatě jsem vám chtěl říct, jak pokud třeba máte doma nějaký takovýhle externí zařízení, nějaký externí rozšíření,
Tak úplně jednoduše prostě se z toho dá vytáhnout normální hard disk. Tohle je standardní prostě hard disk, jaký koupíte v obchodě za asi 2500. Jo, až na to, že já jsem za něj zaplatil zhruba 1700 korun, což je úplně luxusní cena. V té době vlastně před rokem a půl za 2 terabajtový hard disk to byla luxusní cena, ono to bylo v nějaké dobré akci. Takže to mě udělalo celkem dost radost samozřejmě a využiju ho teďka do počítače, prostě ho tam namontuju a budu ho používat na hry a podobně. Jo, rychlost toho harddisku si myslím, že je taková ta klasická, co bývá. A tady to obávám se asi nebude napsaný, ale mám pocit, že Barracuda je 5200 nebo 5400 otáček, takže to není bůh jak rychlej harddisk, bohužel to není 7200. Každopádně pro tohle video by to bylo všechno, jenom jsem vám chtěl ukázat, že vlastně něco takového jde, je to poměrně jednoduchý a vy si to můžete doma udělat samozřejmě taky. Takže mějte se fajn, uvidíme se třeba zase příště a ahoj.